Jsme první generací v historii. Buďme první generací v historii. Jsme první generací v historii lidstva, která učí. Jsme první generací v historii. Buďme první generací v historii lidstva, která ukončí chudobu. Generací, která odhodlaně a důstojně bojuje s nespravedlností. Buďme generací, která zachrání zemi před fatálními dopady klimatických změn. Tohle je náš plán pro lepší svět. Po válné cíle. Na naší cestě to podstatné je, abychom dokázali spolupracovat. Můžeš nám pomoct i ty. Chceme žít ve světě, kde nikdo nemusí žít v extrémní chudobě. Kde nikdo netrpí hlady a kde se rodiče nebudí s obavou, jestli jejich děti budou mít co jíst. Kde děti neumírají na choroby, které se dají snadno vyléčit. Chceme svět, kde je základní zdravotní péče dostupná všem. Chceme svět, kde všichni mají šanci chodit do školy. A kde je vzdělání cestou k lepšímu životu. Svět, kde se ženy a dívky můžou cítit bezpečně. A mají stejné podmínky k tomu, aby v životě uspěli. Ovšem neuspějeme, když budeme polovinu světa omezovat. Chceme svět, kde má každý přístup k čisté vodě. Svět, který dokáže vyrábět energii, aniž by devastoval planetu. Ekonomiku, která respektuje naše hodnoty a vytvoří vzdělanější, otevřenější a tolerantnější svět. Kde průmysl, inovace a infrastruktura neslouží jen k co nejvyšším ziskům. Ale zlepšují životy lidí. Chceme svět bez předsudků, kde každý člověk dostane rovnou šanci. Svět, v němž se žije bezpečně v udržitelných městech a obcích. Chceme svět, ve kterém, co spotřebujeme, dokážeme také obnovit. Planeta nám vystaví účet za to, co si vezmeme z regálu. Svět, který umí a chce zastavit nebezpečí a důsledky změny klimatu. Kde budeme chránit a udržitelně využívat oceány, moře a mořské zdroje. Chceme svět, který si váží každého života a prostoru pro něj. Který žije v míru, přátelství a svobodě. A kde jsou ti, kteří rozhodují zodpovědní a respektovaní. Svět, kde vládne spravedlnost a kde jsou si před zákonem všichni rovni. Kde země a národy spolupracují a jsou jeden druhému partnerům. Proměňme globální cíle ve skutečnost. Pro všechny a všude. Toto jsou cíle udržitelného rozvoje. Každý z nás může pomoci. Měnit svět k lepšímu. Pojďme konečně proměnit slova v činy. Řekněme to všem.